Linka číslo 95. Směr krematorium. Hraniční. Příští zastávka Ústřední hřbitov. Zastávka na znamení. Ústřední hřbitov. Příští zastávka Slezská Ostrava kostel. Zastávka na znamení. Slezská Ostrava kostel. Příští zastávka krematorium. Krematorium. Příští zastávka Slezská Ostrava kostel. Zastávka na znamení. Slezská Ostrava kostel. Příští zastávka Ústřední hřbitov. Zastávka na znamení. Ústřední hřbitov. Příští zastávka Hraničník. Příští zastávka Hraničník. Přestup na regionální spoje. Next stop Hraničník. Change for regional connections. Hraničník. Konečná zastávka. Vystupte prosím. Last stop. Please exit this vehicle.